Tak, podařilo se nám startovat. No a nic nebylo. Kdyby to měl být Lukáš Marta. Yes. Lukáše máme na Hammerboxu, tak končí. Pokračovat na našině barelu. 2x20 kg. Běž, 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 pěkně. A drž tempo a dlouhý krok si drž. 25. Pojď. Za čáru, jo, za čáru. Figurina, dobře, dobře jdeš. Lukáše máme na pneumatice 4x přehození na jednu stranu, hadici 4x přehození na druhou stranu. Tempo 4 metry, 3, 2, dobrý, dotáč, když tak jsou, no, to by tam mohlo. Pojď a zkuste rozběhnout. Kužel. Zkuste to zkuste rozběhnout. Tak pojď do, mírně do pokusu, bacha na nohy, pojď mírně do pokusu, pojď, neboj se. Pojď, pojď, pust to dolů. To je ono. Pojď, dobře. Tak do skupce, uloží hadici do boxu a dáme si druhou sérii přetáčení pneumatiky. Dobrý, jeď, prvná, jeď dál. Pojď bariéra, pojď. A na první, pojď do ní. Pojď, ty na to máš, no. Pojď zaber, to je ono. Parádě, dobrý. Dobrou, pojď. Schody. Pomoč si zabradlí, pojď. A ruškama se přitahuj, aby to pomocili. Pojď zaber. Pojď. Prosím ruky kytni lanovat, tahej. Dobře, pojď, drž to tempo, drž ho, pojď to poslední kousek, pojď, paráda, odhoď si ho a pojď, rozběhni to, už se nešetří, pojď, nešetří se, ruky. Běž mu bokem. Pojď, pojď Lukšo, bacha na to dobrovník a pojď rozběhni to, nešetří se. Dobře, dobře, dobře,
Ale my pojedeme za chvíli na oběd. Zapni strop. Až parágus.